15. prosince se konal Den prevence na střední odborné škole v našem městě. Akci připravili studenti střední odborné školy oboru sociální činnost pro žáky základních škol. Studenti si připravili různé aktivity s preventivní tématikou. Především interaktivní přednášku Žít zdravě, zaměřenou na zdravý životní styl, kde prvním tématem byla výživa, následovalo téma pohybová aktivita, relaxace a poruchy výživy. Během připraveného programu si žáci změřili svou fyzickou kondici a spočítali svůj index tělesné hmotnosti. Na závěr vypracovali test, který ověřil jejich pozornost během besedy. Dále si studenti připravili několik aktivit zaměřených na výchovu k rodičovství, první pomoc, bezpečnost při sportování i pravidla chování na internetu. Nedílnou součástí prevence je i vhodné trávení volného času. Proto si žáci vyzkoušeli několik výtvarných metod v rámci ukázky arteterapie. Akce se zúčastnili žáci ze základní školy z Vejprt a ze základní školy školní z Kláštrce nad Ohří.